Zdravím všechny kompaniony, moje jméno je Felan a já vás vítám u dalšího videa. Jak si můžete všimnout, tak moje videa už nejsou jenom v HD a Full HD, ale taky v MHD a v ADHD. Jsem to právě řekl. Jelikož jsem velmi kreativní člověk a nápady se mi sypou přímo z nebes, tak mě nenapadlo nic lepšího, než natočit právě tenhle tag. Popravdě nevím, jestli tenhle tag existuje, nebo jestli ho už někdo točil, ale v podstatě mě tenhle nápad napadl, když jsem si vzpomněl na jednu vzpomínku z dětství. No a tak jsem při téhle nostalgický náladě přemýšlel a pak jsem si uvědomil, že jsem asi nebyl úplně normální. Tak jsem si v hodině matiky vzal papír a tušku a sepsal jsem si jakýchsi 10 bodů, při kterých zjistíte, že moje retardace je se mnou už od samého počátku. Předem upozorňuji, že po tomhle videu asi na mě budete mít dost divnej názor. Takže začal bych hned první věcí. Jako malý jsem si strašně rád chodíval hrávat k naší sousedce. Vždy, když jsem tam přicházel, tak nad dveřma měla pověšenýho Ježíše na kříži. A protože mi byly asi 4 roky a záviděl jsem lidem stát vše, co jsem viděl, automaticky jsem onoho Ježíše na kříži musel mít taky. Proto, když jsem ten den domů přišel plný zklamání toho, že já toho Ježíše vlastně nemám, vzal jsem si pár věcí a nechtěl jsem to prostě nechat jenom tak. Jelikož jsem byl jako malý velký umělec, vzal jsem si papír, tušku a pastelky, Ježíše jsem prostě nakreslil a z toho papíru jsem ho vystřihl. Na řadu pak přišly kostky z lega, ze kterých jsem udělal kříž, a potom izolepa, kterou jsem toho Ježíše ukřižoval. Můj život potom nabyl úplně nového smyslu a já se tím všem musel chlubit. Když jsem byl malý, tak mě strašně lákalo tajemno, duchové a tak, tudíž mému pozorování neunikla ani barák na konci ulice. Proto jsme se s kamarády rozhodli na dobrodružnou výpravu a společně jsme jej šli prozkoumat. Upřímně jsme měli nahnáno v kalhotách, ovšem já jsem musel prozkoumat fakt vše, co jsem viděl. A zrovna v jednu chvíli jsem studoval takový pěkný kus skla. V tu chvíli jeden kamarád začal křičet, že nějaká ženská po nás křičí, že zavolá policii. V tu chvíli jsem se tak nehorázně lekl a ten kousek skla jsem chtěl zahodit. Ovšem, protože jsem velmi geniální člověk, hodil jsem ho přímo pod sebe a namísto toho, aby dopadl na zem, tak jsem si ho zasekl přímo do kolene. Jako malý, velice inteligentní človíček jsem strašně měl rád dinosaury. No a jelikož jsem nechtěl věřit tomu, že tady vyhnuli, tak jsem si vymyslel teorii, že dinosauři vlastně žijou, ale na jiný planetě. A protože jsem jako malý vědec je chtěl strašně moc vidět, tak jsem vlezl do dílny, vzal jsem plastovou krabici, do ní jsem zapíchl 2 klacky a vyrobil jsem s takovou úžasnou vesmírnou loď. V domnění, že by byla schopná letu, jsem ty 2 klacky prostě zapálil a pak jsem si uvědomil, že fakt asi nejsem normální. Jako malý jsem úplně miloval potápění pod vodou. A vždy jsem v televizi viděl potápěče se šnorchlama a protože jsem si ho velice přál, tak jsem dostal svůj první šnorchl. Ovšem moje retardace sahala tak daleko, že jsem si myslel, že s tím šnorchlem můžu dýchat i pod vodou. Ukázalo se, že ne až tu chvíli, kdy jsem se začal topit. S bratrancem jsme vždy na chatě dědovi vyrabovali dílnu, ukradli mu dřevo, hřebíky a kladivo a začali jsme si stavět domeček na stromě. Protože můj bratranec musel dělat všechno sám, tak on si to stavil na úplně jiném stromě než já a já jsem si vybral takový úžasný strom, pod kterým byl šipkový keř. A v jeden moment jsem si uvědomil, že mi tam zavazí jedna větev. Proto jsem vzal pilu a byl jsem plně odhodlaný odřezat. A jako blbej nápad se to ukázalo v té chvíli, kdy jsem si plně uvědomil, že na té větvi sedím. A pak jsem letěl přímo do šipkovýho keře. Jelikož mě Ježíš provázel už od mého útlého věku, měl jsem ohledně něj spoustu otázek a vlastně takových menších dilemat. Jedno z největších dilemat bylo ohledně Ježíše a jeho kříže. Tuhle informaci jsem chtěl opravdu objasnit a proto jsem začal za svojí maminkou. A moje dilema spočívalo v tom, že jsem si vlastně nebyl jistý, jestli Ježíš byl přiťukán hřebama nebo přišroubován šroubama a matíčkama. Jako malý jsem úplně miloval filmy se superhrdinama. A jenom jsem měl takové úžasné období, kdy můj nejoblíbenější superhrdina byl Batman. A vždy jak jsem jej viděl ve filmu, jak roztáhne ten svůj plášť a letí, myslel jsem si, že to tak bude fungovat i s mojí štylovou džínovou bundou. Proto jsem nadšeně přišel do školky, okraj té bundy jsem si vzal takhle do ruky a roztáhl jsem je, vlezl jsem do otevřeného okna a se slovy jsem Batman. Jsem byl plně odhodlán skočit. Naštěstí mi v tom zabránila paní učitelka. Pokud jste si doteď mysleli nějakým záhadným způsobem, že jsem byl nějak chytrej, tak vás bohužel musím říct do milu. Jako malý jsem byl plně přesvědčený, že to, co je uvnitř televize, se právě v té televizi děje a všechno tam je prostě reálný. Proto jsem se odhodlal do tohohle úžasného televizního světa vydat a rozbil jsem se skladivem přímo naproti televizi, abych ji rozbil a vlezl do ní. Bohužel mě zastavila maminka. Jenom takhle v krásném létě jsme byli na dovolené na Seči. A já jako malý kuchař jsem začal dělat bábovku z písku. Protože jsem byl velmi talentovaný, tak jsem ji krásně ozdobil kamínkama a jehličím
a zavolal jsem babičku, abych se tím mohl pochlubit. Babičce se bábovka natolik líbila, až pronesla, že by jí možná i sjedla. A jakmile odešla, mně se to nezdálo jako vůbec špatný nápad. A pak jsem měl týden horečky. Při téhle příhodě už jsem, myslím, chodila i do školy. A začalo to tak, že se zrovna v našem městě vypustil jeden potok. A jelikož jsem měl strach, že všechny ryby, co tam byly, tak prostě umřou, tak jsem to přeci nemohl nechat jenom tak. Proto jsem se k onomu potoku jako mladý zachránce přírody vydal i se svým kamarádem. Ryby jsem tam žádný neviděl, ale já nechtěl nic nechat náhodě. Myslel jsem si, že jsou uvězněné třeba v bahně, a proto jsem to nemohl nechat tak. Proto jsem jako největší hrdina právě do toho bahna skočil. A byl to fakt debilní nápad. Prapůvodní záchrana ryb se ráze změnila v záchranu mého života. Přestala to být sranda v tu chvíli, kdy jsem se až po pás zabořil do bahna a začal jsem klesat hloubš a hloubš. A v tu chvíli, když už jsem si myslel, že můj život je na sklonku, můj kamarád zavolal mému tátovi a ten mě přijel vyzvednout. Takže já doufám, že jste na mě nezměnili zas tak moc názor, protože jako malý jsem nebyl zrovna bystré dítě a musím říct, že moje dětství bylo velmi traumatizující pro lidi okolo mě. No a jelikož je to tag, který nějakým způsobem začínám, tak bych měl nominovat další 3 lidi. Do tohohle tagu nominuji Stejka, Keu a Tomáše. Každopádně tohle je pro dnešní video absolutně vše. Sociální sítě a tomu podobné věci máte dole v popisku videa. A já se na vás těším u dalšího videa. Wow!